Dobrý den dámy a pánové a především pak mý vážení šestáci, já vás opět vítám u mého videa a dnes to bude o dvou hmyzu. Já doufám, že to nebude úplně otrava, i když se budeme bavit hlavně o mouchách a komárech. I když pro většinu z nás může být moucha tvorem, kterým opovrhujeme, tak i přesto tento živočich má něco do sebe, však se podívejte na mou úvodní fotografii. Mouchy jsou samozřejmě minimálně součástí potravního řetězce, ale toto bychom mohli říct ve směs o každém živočichovi. Tak už ale hurá na to, pojďme se podívat na dvou dvoukřídlý hmyz. Z pohledu člověka se jedná o hmyz, který může být užitečný, ale i nebezpečný. Pokud se podíváte na tuto fotografii, tak zde můžete spatřit mouchu Pestřenku. A ona je, jak už fotografie napovídá, docela významným obylovačem. Mrkněte se na podobu toho zadečku a hned je vám jasné, že tady máme další typ nápodoby, takzvaných mimikér. Kterého živočicha ta pestřenka svým vzhledem napodobuje, je vám asi jasné. Ale nacházíme zde bohužel spoustu živočichů, kteří jsou pro nás nepříjemní, protože mohou vystupovat například jako přenašeči rozmanitých chorob. Vzpomeňte si, my jsme letos společně probírali prvoky, a během našeho poznávání těchto jednobuněčných organismů jsme si zmiňovali chorobu s názvem malárie. A přenašečem malárie je zejména komár rodu Anopheles. Tady ho máme na fotografii. O dvoukřídlem hmyzu můžeme říci, že se jedná o organismy kosmopolitní, co znamená kosmopolitní organismus? Znamená to, že oni ve směs žijí téměř po celém světě. S mouchou nebo s komárem se setkáte téměř na každém kontinentu. Možná si i přes svůj věk vzpomenete na období kolem roku 2016, kdy svět ohrožoval virus Zika. Tento virus například narušuje správný vývoj lidského plodu a tak se stávalo, že se rodili děti s takzvanou mikrocefálií, to znamená se zmenšenou hlavičkou. A proč se tato skupina hmyzu s proměnou dokonalou nazývá dvoukřídlí? Samozřejmě je to proto, že oni mají pouze jeden pár velkých křídel. Což není pro hmyz tak typické, my jsme si říkali, že u hmyzu obvykle nacházíme dva páry křídel. Na fotografii pak můžete pozorovat křídla v uvozovkách velmi oblíbeného ováda vězího. A co se vlastně stalo s tím druhým párem křídel? On úplně nevymizel, ale na těle těchto živočichů můžeme pozorovat takzvaná kivadelka, říká se jim odborně haltery. Podívejte se na tohoto zástupce, najděte si prostřední končetinu a když se podíváte mírně napravo, tak tam uvidíte takový zvláštní výstupek a to je to dané kivadelko. Toto kivadelko jim pravděpodobně slouží k nějakému efektivnějšímu pohybu. A dvoukřídlí jsou také známí pro svoje larvy, které mají takový čarvovitý vzhled. Mimochodem, vy si možná často říkáte, Ježíš, k čemu mi zrovna tahle vědomost bude? Tak, kromě toho, že není vůbec na škodu znát nějaké přírodní zajímavosti, tak si představte, že znalosti ohledně larv živících se masem využívají zejména kriminalisté. A opravdu, když se najde tělo nějakého člověka a odhaduje se, kdy daný člověk zemřel, tak se kriminalisté mohou řídit i podle toho, v jakém vývojovém stádiu jsou zde přítomné larvy, pokud tam tedy samozřejmě nějaké jsou. Sami vidíte, že se jedná o poměrně zajímavé živočichy. Tady opět zpomalíme, já vás poprosím video zastavit, poznámky pročíst, jestli vám to dává smysl a také vás poprosím, abyste si je napsali do sešitu. Až budete mít, tak si video pusťte dál, já budu pokračovat rovnou a my se podíváme na konkrétní zástupce. Pokud bychom byli ve škole, tak by následoval průběžný zápis. Tak pojďme už se podívat na hlavní skupiny dvoukřídlého hmyzu. A začít musím mouchami, tady to prostě nejde jinak. Mouchy jsou ve směs všudy přítomným hmyzem, který má naprosto typický vzhled. Já si myslím, že když už jste viděli nějaký hmyz, tak stoprocentně mouchu. Je to opravdu hmyz běžný, hmyz, který doprovází člověka, ale měli bychom myslet na to, že mouchy mohou být přenašeči různých choroboplodných zárodků. Je vám asi jasné, že moucha domácí se dá na kdeco, takže není úplně optimální, když vám leze po potravinách, ale existuje i živočich s názvem moucha CC, my jsme si o ní letos také povídali, a tato moucha přenáší takzvanou spavou nemoc. A dnes takový těžší easter egg pro moje žáky. Já jsem hovořil o tom, že do boje s touto mouchou se zapojili i Češi. Konkrétně se jedná o tým pana profesora Žďárka. Vzpomenete si nebo najdete na internetu, jakým způsobem profesor Žďárek bojuje s touto mouchou? Já jen napovím, že jde o taktiku trojského koně. Tak schválně, jsem zvědavý, jestli se vám to povede, a pokud ano, můžete mi psát odpovědi na můj mail. Budu se těšit. Zástupce, kterého bych chtěl, bude samozřejmě moucha domácí, nic složitého. Další skupinou jsou masařky. To jsou poměrně velké mouchy, které mají na zadečku takovou zvláštní šachovnici. Oproti mouše domácí se opravdu jedná o hmyz s větším vzrůstem. A masařky jsou pro člověka poměrně nepříjemné, protože oni kladou svoje vajíčka do masa. A ve směs dříve se stávalo, že pokud se lidem skazilo maso, mohly se tam objevit larvy těchto masařek. Dnes už by měla být hygiena na poměrně velké úrovni, takže určitě víte, jak se maso skladuje tak, aby se nám neskazilo. Jediný zástupce, jasná věc, masařka obecná. Možná budete znát i bzučivky. Já tady vždycky říkám, že to jsou takové muší fešandy s pochromováním. Jedná se o takové mouchy, které mají kovově lesklé tělo. Myslím si, že jste v přírodě viděli, to jejich tělíčko může mít rozmanité odstíny. Zástupce například bzučivka zlatá. Podívejte se na tu krásku a také rovnou připomenu, pozor, i bzučivky v přírodě oblézají kdeco, takže opatrně s hygienou. Ovádi Hmyz, na který nemám úplně nejlepší vzpomínky, bodanec přesně mezi oči není úplně nejlepší zážitek v životě. Samičky ovádů se obvykle krmí krví zvířat a lidí. Takže biologicky je to správně ovád, ne hovado, ale když vás něco takového štípne, tak asi neřešíte název, to pak letají i horší slova. Tradičně jediný zástupce a to bude ovád hovězí. Pestřenky, vzpomeňte si, už jsem tady fotografii měl, to jsou živočichové, kteří svým vzhledem připomínají vosy nebo včely. Podívejte se na tu krásku, zde mám pestřenku pruhovanou. Pokud rádi chodíte do přírody, optimálně někam tam, kde to kvete, tak si můžete všimnout takových zvláštních mušek, které mají specifický způsob letu. Ony totiž pestřenky dokáží v úvozovkách stát ve vzduchu. Ten jejich let je opravdu zajímavý, oni vyletí a najednou se ve vzduchu zastaví. Po chvilce, popoletí dál a opět se zastaví, pak zase popoletí a opět se zastaví, takže určitě jste něco takového viděli. Nemusíte se bát, nemají žihadlo, aba naopak, oni jsou pro nás poměrně významné. Protože pestřenky se živí nekterem květů nebo si mohou pochutnávat například na mšicích. Zde vidíme pestřenku, která si pochutnává, a jediný zástupce, můžete si pamatovat například pestřenku pruhovanou. Komáři, už se pěkně blížíme k závěru, komáři jsou dvoukřídlí s bodavě sacím ústním ústrojím. Podívejte se na zvětšenou hlavu komára a všimněte si toho nepříjemného bodce, který nás tak otravuje. Ale abychom komárům nekřivdili celkově, je zapotřebí si říci, že krev obvykle sají samice, zatímco samci se obvykle živí nektarem. Mimochodem, ty samice jsou vybavené různými látkami, které nám vpraví do těla. Je to proto, aby se krev například nesrážela. No a po nějaké době se tyto látky projeví takovým tím podrážděním, tím nepříjemným svěděním. Toto si myslím, že jste opravdu zažili každý. Znalost, kterou bych po vás chtěl, larvy komárů se vyvíjejí ve vodě. Tak to vypadají, podívejte se na to. Pokud na své zahrádce zadržujete dešťovou vodu v nějakých nádobách, tak se může stát, že se vám tam ty larvy budou pěkně vyvíjet. Když se bojovalo s komáry, tak se obvykle postupovalo tak, že se ta krajina vysoušela. Samozřejmě toto dnes úplně nechceme, protože vody je v poslední době nedostatek. Jako vždy bude zapotřebí najít nějakou zlatou střední cestu. Zástupce komár pisklavý proč pisklavý ví každý, koho takový komár ráno probudil. Předposlední skupinou jsou pakomáři. Pakomáři jsou podobní komárům, ale chybí jim ten bodavý sosák. Tak to nějak může pakomár vypadat? A já si myslím, že pokud jste se pořádně podívali na obrázek, tak vás určitě zaujala ta tykadla, protože oni opravdu mývají na hlavě tykadla, o kterých se říká, že jsou pířitá. Podívejte se na tu krásu. Takže tady máme povedený detail pakomára. Zástupce například pakomár kouřový. Zkuste se na to tělíčko pořádně podívat, abyste v přírodě poznali rozdíl mezi komárem a pakomárem. Pomaličku se nám blíží léto, čas výletění, pokud to tedy půjde. A úplně na závěr takzvané tiplice, to jsou živočichové poměrně velkých rozměrů a jsou to zástupci, kteří se živí obvykle nektarem. Oni mají poměrně dlouhé končetiny a když je vidíte, tak k ním máte respekt, ale já si myslím, že vůbec nemusíte. Jinak podívejte se, jak ty tiplice mají dlouhé kivadelko. Je to opravdu znak, který se táhne celou touto skupinou živočichů. A poslední zástupce, vybral jsem tiplici obrovskou. Věřím, že řada z vás tohoto živočicha už potkala. Tak jo, my jsme se dostali krásně na konec. Dnes to bylo opravdu takové rychlejší, svižnější, abychom nezabíhali do přílišných detailů, protože vidíte, že toho hmyzu je opravdu veliká spousta. Já vám již tradičně děkuji za vaši pozornost a budu se těšit u některého z dalších videí naslyšenou. Mějte se krásně.